Ladies and gentlemen, dneska jsem se tak trochu hodil do gala, protože pro vás mám velmi speciální video. A to unboxing pošty od fanoušků. Já bych řekl, že v současné době to taky točí kde kdo, takže proč bych nemohl já, že jo? Tak, mám tady tuto tu krabici a vnímám poštu, která mi za poslední dobu přišla. A teď se společně s vámi podívám dovnitř. Tak. To je jako všechno. Dobře, no. Pokud okamžitě nezaplatíte nájem, tak... Skvělý. Dostavte se na povinné vyšetření do psychiatrické léčebny. Kupte si náš prostředek na zvětšení penisu. Úspěch už jen zaručen. No, to je skvělý, no. Skvělý, tak tolik k mojí poště. Ale víte co, já se na nějaký otevírání dopisu taky můžu vystrat. Já si otevřu něco úplně jiného.